Čau, tady Paty. Mám tady pro vás další video, tohle video trošku rychlejší. V tomhle videu si něco řekneme o chrániči páček, chránič páček u motorek a řekneme si, k čemu slouží. Toto je chránič brzdové páčky. Chránič brzdové páčky může být i na druhé straně, jako chránič spojkové páčky. V tomto případě to tady nemám. Toto je z výroby motocyklu, který splňují homologaci FIM, což znamená, že to může jít závodit pro oficiální závody, ta motorka, takže proto to tam musí být. Je to chránič, který brání nežádoucímu zmáčknutí brzdové páčky. Může se to stát třeba při závodech, konkrétně při štosování motorek, kde je jedna nalepená na druhou, kdy druhý závodník se nějak otře nebo se nějak dotkne brzdové páčky a byl by problém. Proto jsou tam tyto chrániče, aby tomu zabránili. Chránič brzdové páčky ale nechrání brzdovou páčku při pádu. Jo, tady u toho jsou lámací, to je z výroby, a i když nemáte lámací, tak vám tu páčku při pádu neochrání. Jo, pouze je to proti zmáčknutí. Někteří lidi si to na motorku montují jako tuningový doplněk. Nevím, jestli to STKčko schvaluje, ale tady u toho motocyklu, jelikož je to z výroby, tak to schválit musí a žádný technik ani STK vám k tomu nic nesměl říct, protože to je na motorce z výroby, která je prostě schválená pro provoz na pozemní komunikaci. V tomhle videu jsme si řekli, k čemu slouží chrániče jak spojkový páčky, tak i brzdový páčky. Děkuji za zhlédnutí, děkuji za odběr, popřípadě komentujte video a díky, mějte se, čau.